4, 3, 2, 1, Už po třetí se v Centrálním parku na Severní terase konal netradiční překážkový běžecký závod Urban Challenge. Na startovní čáru se v sobotu 18. června postavilo několik stovek závodníků. Atmosféra je úplně úžasná, máme tady spousta cizích měst, mluvil jsem s Tepličákama, dokonce s Chomutovákama, s Brňákama, takže je spousta lidí, kteří objíždějí tento seriál a tento podnik, který je vlastně v 5 městech České republiky. Urban Challenge na Severní terase prošel drobnou obměnou. Běžický závod se vylepšil a rozšířil a poprvé se tak v České republice běžel závod na 10 kilometrů. Za závodit si mohli i handicapovaní. Pro ně byla připravená nová kategorie Urban Heroes. A po cestě jim pomáhali dobrovolníci. Dneska jsme přivedli Honzíka Strnada a běželi jsme na vozíčku a běželi jsme Heroes. Protože jsme se domluvili, že uděláme Honzíkovi radost, protože takovýhle závody on nemůže běhat, ale ten závod nám umožnil vzít ho a provést ho tím dětským závodem a udělat mu radost. Jsou to naši handicapované děti, a na které chceme upozornit, že jsou nedílnou součástí vlastně našich životů, našich rodin, a abychom si všichni uvědomili, že mít doma handicapovaného není nic, co by bylo jednoduchého, ale chceme upozornit vlastně na to, aby lidé, když je vidí, tak aby neodvraceli oči, ale naopak, aby jim vlastně byli nápomocní. Bylo to super, běželi jsme v partě, takže super nálada. Nebylo to až tak náročný a bez tréninku je to náročný, ale super, myslím, že jsme se to užili naplno. Byl docela náročný, mě to překvapilo teda, nebyl úplně tak snadný. Jsme si říkali, že 5, že to bude dobrý, ale jako jo, dali jsme to a myslím si, že v dobrém čase. Běžel jsem taky, bylo to náročný, tohle, co mám na hlavě, to není voda, ale to je fakt, to jsou bůčky a je to fakt moc pěkný. Pro všechny zúčastněné byl připraven i doprovodný program. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.